Častou potíží při práci v kanceláři bývají jak bolesti hrudní nebo krční páteře, ale také bolesti hlavy. Pokud se chceme zbavit těchto potíží, tak krom práce s nějakými reflexními změnami, jako jsou stažené, zkrácené svaly nebo naopak svaly v některých částech kolem lopatek a páteře oslabené, tak ale zásadní je potom umět si správně nastavit nebo srovnat se v sedě a nastavit si pracovní prostředí. Pokud mě tedy často trápí bolesti v oblasti krční a hrudní páteře nebo hlavy, tak je určitě výhodné používat k práci spíše stolní počítač anebo aspoň monitor, kdy potom už jenom pohled na vyšší místo přirozeně upraví křivku jak hrudníku, tak krční páteře a tím dojde k lepšímu zacentrování všech kloubů a nedojde tím k přetěžování svalů a měkkých tkání. Při bolestech hlavy nebo krční páteře často dochází k tomu, že když sedíme hodně kulatě, tak dochází k zavření hrudníku, kdy zadní část krku bývá přetížená a naopak svaly v přední části bývají oslabené. Proto si ukážeme pár jednoduchých cviků, jak si v kanceláři aspoň trošičku ty svaly jak protáhnout, tak ale i lehce naaktivovat a posílit. Tak, co se týká svalů na krku a v oblasti hlavy, tak můžeme využít jednoduché cvičení, kdy pracujeme jenom s pozicí hlavy vůči krku, takzvanou zásuvku, takže v napřímení, kdy teda sedíme hezky rovně od beder až po ramena, tak zkusíme jenom jednoduchý pohyb bradou dopředu a potom ale důležitější pohyb je ten dozadu, kdy se snažím dostat bradu proti krku, jako kdyby zastrčit zásuvku a hezky si tady protáhnout krk. A to několikrát zopakujeme. Bez nějaké velké síly, jenom proto, aby jsme si tady hezky protáhli svaly, které bývají často zkrácené a přetížené. Dalším jednoduchým cvičením, které můžeme jako prevenci bolestí krční a hrudní páteře použít, tak je protažení a otevření hrudníku a aktivace mezilopatkových svalů. Je to jenom pár jednoduchých pohybů s terabandem, kdy si teraband chytnu jenom na šířku ramen, nějak ho neroztahuju, jdu jednoduchý pohyb do spažení, mírně do zapažení a potom stáhnu do dvojitého V a vracím se zpátky. Prevencí bolestí hlavy nebo krční páteře je právě takovéto nastavení a korekce pracovního prostředí anebo pár jednoduchých cviků, tak abychom si udržovali krásně otevřený a volný hrudník a přirozeně nastavenou křivku krční páteře a postavení hlavy.